Pauza! Ty se vůbec nebojíš takhle jít kolu, ty jo? Si děláš srandu, ne? Děláš si ze mě srandu, Víťo? Ty už nechceš tu kolu? Čau, já jsem Jmenou Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsem se rozhodl, že společně s Domčou a Víťou si zahrajeme takovou challenge, ve které je budu moct zastavit tímhletím ovladačem. Což znamená, že když tady na tom ovladači stisknu tlačítko pro pauzu, tak je jednoduše zastavím. Takže například, když se budou někde sprchovat nebo koupat nebo budu na záchodě a já to stisknu, tak prostě už se musí zastavit do doby, než zase spustím, což je úplně jednoduchý a myslím si, že to bude celkem legrační. Každopádně, pokud mě ještě neodebíráte, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru a zvonečku, ať se vidíme třeba hned zítra. A chtěl bych takhle na úvod připomenout, že pokud mě náhodou nesledujete na mém Instagramu, tak běžte do popisku a dejte tam follow, protože tam vydávám celkem dost dobrý fotky a hlavně vždycky o všem víte hned jako první, takže běžte do popisku, máte tam odkaz a nezapomeňte, klikněte na follow. Tak jo, já už to nebudu kecávat a pojďme rovnou začít. Domčo? No, Nechtěl by si se mnou něco zahrát na PlayStationu? docela by si zahrál. Nějaký Fortnite? Jo, dáme. Jo? Jo. Pauza! Co na to říkáš, Domčo? Si mi děláš srandu. Ty kráso, lidi, podívejte se, jak se tady Domča musel zastavit. Tak to je hustý, ty kráso. A Domčo, já ti asi nedám zpátky tu pauzu, prostě už tě nezapnu. Mě spadne mobil. Aspoň teď vidím, co teda klikáš, ale můžeš tam cokoliv mačkat, tyjo. Ne, co děláš? Je to tvůj telefon, sakra. Takže play! Máš telefon na zemi, hele. Už si s tebou nejdu zahrát. Jo! No nejdu. No tuhle hru prostě dneska musíme hrát. Spadl mi telefon. 24 hodin to musíš vydržet a tvýho telefonu je mi fakt líto, tyjo. Doufám, že to vydržel. Funguje? Podívám se. Ty kráso, funguje? Co děláš srandu, ne? Co? Lidi, podívejte se na to. Domča tady má fakt škrábanec od toho. Ty krás. Lidi, možná bych mohl zkusit, jestli Borísek s námi hraje taky, takže mám tady ovladač a zkusím ho stopnout. Pauza! Konec pauzy! Ty kráso, lidi, to si děláte srandu. On to snad skutečně s námi hraje. Víťo? No. Pauza! Ty kráso, tak to je slušná síla. Já tě zabiju, to nepůjde smít. Ale jo, to půjde smít, Víťo. Kámo, co děláš? To půjde. Hele, namaluj mu nějaký brejle. Ej, co Ty děláš? kráso, to jsou ale velký brejle, tyjo. Ej, ale ono to pálí. To jsou ale velký brejle. Ono to pálí do toho oka. Víťo, nesmíš se ani pohnout, prosím tě. Ono to pálí. Jo? Jo, Jak moc? hodně. Ne, nepálí to. Počkej ještě tady. Víťo, nekecej. Fakt mě pálí oko, pravý. Víťo, ještě dáme poslední věc. Počkej ještě. Ty kráso. Ještě takhle. Já myslím, že super, hele. Takže Víťo, konec pauzy. Ty jo. Pojď se na sebe podívat do zrcadla. Děláte si srandu. Já myslím, že ti to sluší, hele. Jak to mám jako smejt? No, to asi nepůjde úplně jednoduše. Já myslím, že super, hele. No, sluší ti to, Víťo, to si nech, můžeš jít takhle i na karneval. Jděte do háje. Počkej si, až bude. Počkejte, já vám to oplatím. Lidi, dnešní challenge je těžší, než se zdá, protože vždycky musím vychytat přesně moment, kdy se kluci nedívají, já rychle zapnu kameru a stopnu je. Ale ty hraješ taky Fizi. No, já vím lidi, bohužel jsem taky zapojený k této challenge, takže když kluci někde uvidí ležet můj ovladač, tak taky ho můžou použít, což je trošku nevýhoda, ale doufám, že mě nezastaví v nějakém okamžiku. Každopádně myslím si, že tahle challenge je celkem povedená a upřímně mě hodně baví. Ty Domčo, ty se takhle nebojíš? Pauza! Ty kráso. Ty se vůbec nebojíš takhle jít kolu, ty jo? Ty tady bude všude na zemi. To si děláš srandu a i ty od toho budeš celý. Ty kráso, lidi. Tak dolejeme celou kolu, hele, ať o ní přijdeš. Nebo radši ne, dobře. Pauza! Tak jo, máš nalito? To ti bude chutnat, hele. A už se můžeš hejbat. To je pro tebe. Ty kráso, ale musíš to uklidit, hele, já jsem tady nenadělal. 2 hours later. Lidi, jak se můžete podívat, tak přestěhovali jsme se do Teska a myslím si, že tady může hra úplně krásně pokračovat, takže za chvíli pauznu jednoho z kluků. Pauza. Dobrý? Jo, Ty kráso. Je to těžký, Domčo. Udržíš to? Ne.
Jak ne? No neudržím. Tak my tě tady necháme takhle dlouho. Dělej, pust mě už. Tak my asi půjdeme, no, ty jo. Ne jo, odpauznu. Tak pojď. Pauza. Ty už nechceš tu kolu? Lidi, Víťa si právě teď objednává párky a já ho jdu pauznout. Tak to jsem zvědavej. Pauza. Víťo, nesmíš si vzít ten párek vůbec. Já si je chci vzít. Nemáš šanci, hele. Můžete mě odpauznout? Ne, my ti ho vememe a konec pauzy. Later. Pauza. Konec pauzy. Korunu máte? Nemáte korunu? Lidi, to si děláte srandu, tohle klukům vážně oplatím. No jo, to máš za to. Jste to taky udělal s tou kolou. 1 hour later. Lidi, podívejte se, kdo se zmocnil ovladače. Právě teď ho má Borísek, což je teda trošku nevýhoda, ale myslím si, že Borísek naštěstí úplně nechápe pravidla této hry, takže doufejme, že nás nepauzne. Každopádně lidi, pokud ho ještě nesledujete na jeho Instagramu, kam vkládá úplně bombové fotky, tak běžte dolů do popisku, budete tam mít odkaz a díky němu mu můžete dát follow. Takže běžte, dejte mu follow, protože Borísek se opravdu snaží a myslím si, že tam má opravdu parádní fotky, které stojí za to vidět. Lidi, jak se můžete podívat za mnou, tak kluci se rozhodli si zajít na chvíli do posilovny. Mně nenapadlo nic jiného, než je navštívit a zkusím je stopnout. Každopádně chtěl jsem jenom takhle říct, že rozhodně doma neskoušejte tuhle challenge, protože jak se zdá, že je jednoduchá, tak občas to může být celkem těžký a můžete si i ublížit, takže rozhodně neskoušejte. Ale pokud se vám líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku, ať třeba víme, že můžeme točit další takovýhle challenge. Pauza! Ty kráso. Víťo dobrý? Ne. Lidi, Vítě tam má přibližně 50 kg, což je fakt hodně. Odpauzněte mě. Jak dlouho to vydržíš? Konec pauzy. Ty kráso. Dobrý? Ne. V pohodě? Tak s vámi už posouvat. Ale jo, dobrý, hele, kolik jsi tam měl? Něco přes 50 kg, ne? No, přes 50. Ty kráso, to je hodně, ale jsi fakt borec, že jsi to vydržel, aspoň takovouhle chvíli. Ty jo, Fizi, ty jedeš. Ty kráso. Pauza! Ne, co děláte? Sakra, ty je docela výdrž. Ty já se nesmím ani hednout. Sakra lidi, co to je za challenge? To se nedá vydržet. Ještě tam vydrž takový 5 minut. 5 minutes later. Tak konec pauzy. Lidi, to je síla. Takže lidi, Fizi šel ještě na záchod a já jsem se rozhodl ho pauznout a hodit na něj obrovskou hromadu sněhu. Takže na něj počkáme a jdem na to. A few minutes later. Pauza! Co děláš, Víťo? Co děláš? Ne, to si děláš srandu. Co děláš? Kámo, jsi normální? Počkej, až mě musíš zase. Kámo, to si fakt děláš srandu. Na obličej ještě pojď. To si, ne, na žádný obličej. To si děláš srandu, ne? Děláš si ze mě srandu, Víťo? Kámo, mě je zima. Mě je zima. Konec pauzy. Pojď sem, Víťo. Tak lidi, takže dneska už jsme asi úplně na konci. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak běžte dolů a klikněte na Pauza! Lidi, klikněte na tlačítko lajku, jak už tady říkal Fizi, a dávejte 60 000 lajků. Máte dole odkaz na naše Instagramy, takže nezapomeňte nás sledovat. A to je asi všechno, takže konec pauzy. A lidi, ještě nezapomeňte a klikněte na tlačítko odběru a bedle na tlačítko zvonečku, ať vám neunikne nic, co vydáme na tomto kanále. Tak jo, mějte se hezky a čau! Čau! Chceš ovšem vědět dřív než ostatní? No tak to koukni do popisku na můj Instagram, klikni na tlačítko sledovat a už nic ti neunikne. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a bedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!